Nord Video uvádí. Příběh nám všem tolik známý, co na plátnech kin dlouho uzrává. Příběh, to promiňte páni, kdo asi z vás by byl džungle král. Houpat se na stromek v říši dravců, mít sílu znát moudrosti medvědů. Být chtivý jak had, lehko řekne se snad, a pak, když přijde noc, přespat v úkrytu lvů. Příběh o přátelství zvláštní, upřímné lásky, jak by ne, když ze všech těch zvířat, které v džungli poznáš, své přátelé máš, tak utíkej s nimi klidně dál. Vždyť ty jsi džungle král. Tak každičký den, každý den užívej, když tolik přál. Setkání s Mešuou. Jamiro. Jamiro! Tak. Mowgli, ať jsi kdekoliv, prosím tě, zvedni oči vysoko k obloze a uvidíš tam kouřové znamení. Je to znamení od nás, Mowgli. Jamiro, kdy tě zase uvidím? Ráno vyrazíme zpátky do Kanivary. Mešuo, vypadáš unaveně, proč si nejdeš léno? Už je čas vrátit se domů, má drahá, ale jednoho dne se sem vrátíme a budeme hledat Mowgliho. To jistě ano. Jsem si jistý, že příště už ho najdeme. Budeme hledat všude, propátráme celou džungli a budeme volat jeho jméno a naše hlasy se budou nést mezi stromy. Najdeme ho. Ale prozatím, Jamiro, musíme odejít.
Dědeček má pravdu, pojď už, Jamiro. Jamiro? Už jdu. Jdeme, nevšímejte si těch opic a pojďte. Zmizet. Mají Jamiru. Pomozte mi někdo, Mauglí. Pomozte mi někdo. Pomozte mi někdo. Jamira. Jamiro. Už běžím, Jamiro. Kde je? Mowgli. Nahoře. Jamiro. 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 Už je to pryč. Jamiro, tu máš, napij se vody. Jamiro, drahá, už je to dobré. Mauglí tě zachránil. Mauglí? Mauglí, kde jsi? Prosím tě, pomoz mi! Ty opice ji museli hrozně vyděsit. Pořád se z toho ještě neprobrala. Už je to dobré, Jamiro. Už jsi v bezpečí. Ty opice jsou pryč. Jsem rád, že tě zase vidím, Jamiro. Mauglí, jsi to opravdu ty? Ano. Nesl bys mě zase? Můžu ti vylézt na záda? Jasně. Stýskalo, Mauglí. A teď jsme zase pohromadě. Všem se nám po tobě moc stýskalo. Takže vy jste sem přišli pohřbít Sanjiho u jeho bývalého domu? Přesně tak, Mauglí. Brzy potom, co jsme dorazili do Kanivary, tam vypukla horečka. Zůstávali jsme v domě ve strachu z nemoci, ale Sanji dostal zpitné vody. Zavolali jsme doktora, ale ten nemohl nic dělat. Tatínek s nemocí bojoval, ale pomalu a jistě překonala jeho vzdor. Až ho nakonec přemohla. Rozhodli jsme se pohřbít Sanjiho na místě, kde vyrůstal a byl šťastný. Ve vesnici, kterou měl tak rád. Bylo to riziko, vesničané se mohli stále zlobit, ale doufali jsme, že se slitují, až uvidí naše neštěstí. Ale spatřili jsme vesnici v rozvalinách a už tu nikdo dál nežil. Byla to záhada.
Pro mě ne. Věděla jsem, že to udělal Mauglí se zvířaty. Aha. Řekni mi, Mauglí, uhodla jsem to správně? Uh-huh. Proč, Mauglí? Povím vám to. Když jsem spatřil, co vesničané udělali Jamiře, když jsem viděl, jakou bolest byli ochotni způsobit, dokonce i svým přátelům, musel jsem vesničanům zabránit v tom, aby napáchali ještě víc zla. Má vlčí matka ovšem rozhodla. Vyrazíme, lidi se ani nedotkneme, jenom jim zničíme doupata. Pomoc! Pomoc! Od toho strašného dne je džungle jiná. Mnohem klidnější. Vidíte? Já věděla, že zatím bude Mauglí. To je neuvěřitelné. Vyhnal si pryč muže s puškami. Útočící zvířata je vyděsili. Zahodili své zbraně. Zahnat je už bylo snadné. Museli být strachem bez sebe. Nemůžu předstírat, že je mi jich nějak líto po tom, co udělali mé rodině. No tak, nemá cenu oživovat nenávist z minula. Důležité je, že jsme po tak dlouhé době našli Mauglího. A za to jsme vděční, že ano, Jamiro? Ano, to jsme. Tamhle ležela má pole. Byly chloubou celé vesnice a tamhle vedle měl své pole můj soused Dilip. Tohle bývala dobrá půda. Jamiro, ty se směješ. Co je ti k smíchu? Že to byla dobrá půda. Směju se, protože to pořád je dobrá půda. To je pravda, má milá. Sanji říkával, že nám tu vyroste všechno, kromě peněz. Poslyšte, co kdybychom to pole osázeli znovu? Ten nápad není tak bláznivý, mohli bychom naši farmu postavit znova. Ale pomysli, kolik by to dalo práce. Samozřejmě, nejspíš proto, že se mi ten nápad tak líbí. Náš život v Kanivaře byl prázdný a smutný, bez práce, která by nám vrátila chuť žít. A tady tu práci mám. Jsem tak šťastná, že se vracíme domů. A já taky. Hurá! Vracíme se domů! Tohle je pastvina, kde jsme pásli naše vodní buvoly. Bez zvířat vypadá nějak prázdná, co říkáš? Umíš běhat tak rychle, ale zanedlouho budu rychlá jako ty. Vidíš, Jamiru? Konečně vypadá zase šťastně. Udělali jsme správně, že jsme se rozhodli vrátit. Já vím, že to bude těžká práce, jenomže my to dokážeme. Ale počkej, nemáme žádné buvoly a rozhodně nemáme peníze, abychom je koupili. To je pravda, Mešuo. A bez buvolu, jak zoráme své pole? Kde seženeme mléko? To nevím, to prostě nevím. Dědečku, stalo se snad něco? Bohužel ano. Potřebujeme buvoly, aby naše farma byla úspěšná, ale nemůžeme si dovolit žádné koupit. To není třeba. Pořád máte své staré stádo. Cože? Co pak to tu říkáš? Chce říct, že naše buvoly jsou pořád tady. To tedy jsou. Potom, co vesničané utekli pryč, byly buvoly vystrašení a zmatení. Tak se oni vlci postarali. Teď jsou dole u řeky. To je výborná zpráva. Slyšela jsi to? To máme štěstí. Žádné štěstí, to je taky Mauglího práce. Hlavně díky jemu máme šanci postavit znovu naší rodinnou farmu. Tak ji postavíme, na to se můžete spolehnout. Bude to fuška, ale je na čase se do toho pustit. Ano, Jamira a já ti budeme pomáhat. Díky. Chtěl bys nám pomoci, Mauglí? To si nesmím nechat ujít. Raz, dva, tři. To je ono.
Odvedli jsme dnes dobrou práci, když musím přiznat, že to byl Mowgli, kdo pracoval nejvíc. Přitom to byla náhoda, že jsme ho znovu našli. Měli jsme veliké štěstí. Hele, po všem tom neštěstí, co jsme v poslední době prožili, už bylo na čase, aby se nám štěstí ukázalo. Konečně to s námi začíná vypadat nadějně. Snad máš pravdu. Můžeme poděkovat Mowglimu, že nám štěstí přivedl zpátky. Ano, to je pravda. Ten chlapec je pro naši rodinu požehnáním. A obzvlášť pro Jamiru. Není to tak, má milá? No ano, když o tom mluvíš. Mowgli. Ano? Zeptám se tě rovnou. Chtěl bys bydlet na nové farmě s námi a stát se členem naší rodiny? Cože? Ale... Rozmysli si to. Já vím, že to znamená vzdát se svobody, kterou máš rád, ale možná bychom ti mohli nabídnout něco stejně cenného. Milující lidskou rodinu, co na to říkáš? Udělal si toho pro nás už dost, Mowgli. Když se budeš chtít vrátit do džungle, tak to pochopíme. Ale my tě máme rádi a jestli chceš mít lidský domov, tak prosím, přijmi ten náš. Když jste odešli, šel jsem za vámi do Kanivary. Chyběli jste mi víc, než mi kdy cokoliv chybělo. Všechno, co jsem chtěl, bylo vidět vaše tváře, ale nečekalo mě tam nic dobrého. Psi, chyťte toho kluka! Takže jsem vás vůbec neviděl. A teď, když jsi nás našel, zůstaň tu s námi. Ano. Myslíš to vážně? To je úžasné. Mowgli. Kde jsou bůvoli? Tamhle jsou. Jo. Možná by si měl na chvíli odpočinout. Určitě musíš být hodně unavený. Vždyť už pracuješ od úsvitu. Ale zbývá toho ještě tolik a čím tvrději pracuji, tím lépe se cítím. Ty se nezměníš. Tobě ta práce dělá dobře. Hm? Co? Tohle je život, který mám nejraději. Co to říkáš? Jdou sem nějací lidé, ale co je to za lidi? Mně se to nelíbí. Je jich 6 a budou tady každou chvíli. 6? Říkala jsi 6, Jamiro? Kdo to je? Nevím, neviděla jsem moc dobře, ale napočítala jsem 4 dospělé a 2 děti. Cože? Radši se půjdu podívat. Buď opatrný. To je můj bývalý soused Dilip a jeho bratr Amrek. Co vy tady chcete? Váro, jsi to ty? Pořád si myslíte, že má rodina a já jsme čarodějové. Ne, Váro, prosím tě, odpust nám ty hrozné věci. Ano, odpust nám. Všichni jsme se nechali umluvit Buldiem. Nakazil nás svojí chamtivostí, byli jsme hloupí. Vím, že se zlobíš, ale my jsme trpěli také. Přišli jsme o všechno. O náš domov, naši půdu a k tomu i o klid v duši. Prosím, Váro, odpust nám. Dovol nám vrátit se a žít tu v míru jako tví sousedé. Tiše. Dědečku! Prosím tě, odpustím. Už trpěli dost, to jim stačilo. Máš pravdu.
za svoji krutost zaplatili vysokou cenu. Znamená to, že nám tady odpouštíš, Váro? Děkujeme ti. Ano, děkujeme. Proč se zvrátil sem, Dilipe? Neměli jsme kam jinam jít, Váro. Co nás zvířata vyhnala pryč, putovali jsme od města k městu. Ale všichni se nás báli. Myslí si, že jsme prokletí. Slyšeli pověsti o chlapci z džungle a jeho kouzlech. Mowgli není žádný čaroděj, je to jen obyčejný člověk. To je Mowgli s našimi buvoly. Cože, buvoly? On je tedy opravdu čaroděj? Ne, to není. A já vás varuju. Jestli mu ještě jednou někdo takhle řekne, tak se pořádně rozlobím. Mowgli je teď členem mé rodiny. Chovejte se k němu s respektem. Ahoj, Mowgli. Mami, dědečku, Mowgli to dokázal. Našel naše buvoly. Nemůžu tomu uvěřit. To jsou naše buvoly. Mowgli nám je našel. O, podívejte se, jak veliké je to stádo. Ti jsou všichni tvoji, Váro. Ne, Amraku, mé stádo nebylo tak velké. Tví buvoly jsou tam taky a k tomu i zvířata ostatních. Mowgli! Ahoj, Jamiro. Tohle je velká legrace. Chceš si to zkusit? To si piš. Tak pojď nahoru. Ahoj, mami. Na českém znění spolupracovali Petr Neskusil, Filip Švarc, Zdeněk Mahdal, Vojtěch Hájek, Nikola Votočková, Jaromír Meduna, Bedřich Šetena, Ludvík Král, Regina Zandová, Jan Vondráček, Martin Hust, Miloš Vrána, Leo Švanči a Martin Kohn. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. But this world can be confusing, and learning can be hard, when lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends, and they'll take good care of you. Then we can all